Takže čau, já vás tady vítám u dnešního videa. Jak už vidíte, slyšíte, jsem začínající youtuber, používám tenhle mikrofon značky, tady počkejte, tam to chci ukázat. Trust, ono to není vidět, co? A on taky zaostřil. No. A chtěl bych vám říct, že tohle video je věnovaný Strnečkovi 11. Odebírejte ho, je to fakt borec, jo. A potřebuju pomoc, kde sehnat nejlevnější PS3, GTA 5 a GTA 5 na počítač. Takže kdybyste mi poradili, byli byste fakt hodný. A ještě, když budeme natáčet budeme natáčet asi tady u té zdi. A jakože videa, přes co natáčím, tak to je, já asi nebudu slyšet. A nebo počkejte. Videa natáčím přes tady to, počkejte. A upravuju. Tady si můžete podívat, co mám různý záhry, jo. No a když budeme natáčet Ask, tak budeme většinou natáčet u té Ask zdi, tomu říkám já. A byl bych rád, kdybychom taky poradili nějaký lepší program na nahrávání, na upravování a tak, jo. Takže, jak už jsem říkal, tohle video je věnovaný Strnečkovi 11, jestli se na to díváš, Strnečko 11 je fakt dobrý. Nechci, abyste mi odebírali, chci, abyste odebírali Strnečko 11 a dávali mu lajky, takže pro dnešní video by to mohlo být nějak tak všechno. Pokud mě dobře slyšíte, tak napište do komentářů, jestli mě dobře slyšíte, anebo jestli mě špatně slyšíte. No a to je, jak říkám, pro tady to video všechno. Čau.